Pane Veselý, podali jste tady dnes výkon na hranici svých možností? No tak spíš na hranici aktuálního stavu, ať už interpersonálního nebo prostě zdravotního, a jako prohráli jsme, takže to asi k ničemu moc nebylo. Bylo to dnes celé o tom, jak dlouho vydržíte s fyzickými silami, jak dlouho vydržíte se přesouvat a zkrátka držet Slávy od sebe? Já si nemyslím, že to bylo o fyzických silách. My jsme hlavně chtěli hrát aktivně. To si myslím, že se nám zejména v prvních 30 minutách, 35 dařilo. Když jsme tam měli situace, které jsme měli dohrát. My jsme chtěli střelit branku a to byl náš záměr. Prostě hrát aktivně, střelit první branku, protože to je jediný klíčový tady. Protože víme, že ty domácí tady umějí vyvinout silný tlak a jedině tímhle můžete vzít vítr z plachet. Myslím si, že tam jsme měli dohrát lepší situace. Bylo tam několik výborně vyřešených brekových situací, jenom nám chyběla ta finální nahrávka nebo lepší řešení. Ke konci poločasu, těch posledních 30 minut, jsme se dostali pod drtivý tlak, tam jsme to přežili vypětí všech sil. A ten druhý poločas bych řekl, že jsme začali docela slušně, ale samozřejmě ten gól určil ten směr dál a tam já jsem to říkal už před zápasem, že už jsem věděl, že v případě příštího stavu už to bude hodně těžký pro nás na rozstřídání typologicky, protože jsme neměli hráče na kraj, do středu zálohy, takže my jsme hráči jenom do útoku v podstatě. Zbytek tam byli kluci z Bčka, pro nás bylo složitý, bylo potřeba třeba vyměnit halfbacky a třeba i do středu trošku šáhnout a bohužel takhle to není, ale to se nevymlouvám, to je jenom stav a takhle to je, tak v této fázi soutěže má každý někdo vykartovaný, Slávě vyhrála zaslouženě a i blahopřeju. Před zápasem jsme se bavili o tom, že jste nasadili Lukáše Soukupa, jak si nakonec podle vás vedl? Myslím, že chytal slušně, co tam chytil. Samozřejmě něco byl takový trošku zmatený v začátku a určitě patřil k těm lepším hráčům našim, ale jako prostě je to za nic, je to za nula. Když půjdeme nakonec k tomu gólu, který jste dali vy, tak vy jste ho, alespoň podle toho, co jsem měl možnost vidět, neviděl, tak nebudete odcházet častěji? No, já jsem potřeboval na záchod. Díky moc. Prostata asi, ale pak už bych tam zůstal, kdybychom dali, ale viděl jsem ho zrovna tamhle na televizi, takže byl krásný, ale už v poslední vteřině, tak samozřejmě to asi domácí nebolí. Pro nás je taková kosmetická úprava, jako, ale jednou vlastně ve finále jste prohráte 6-0 nebo 2-1, pořád přijdete v obody a Slavia získá 3 a vy 3 ztratíte, takže asi tak.